Milé děti, možná vám dneska k dnešnímu usínání a pro dnešní noc chybí příběh a pohádka na dobrou noc. Tak tady je. Možná si pamatujete, když jste někam jeli s rodičema autem nebo s někým autem a po cestě jste usnuli. Tak si můžete představit, že teď jedete v tom autě, protože ty zvuky tady jsou, protože jedu v autě. A začíná pohádka. Nedávej příliš pozornosti slovům. Slova, která budou řečena, nic neznamenají. Není potřeba něčemu rozumět. Může se objevovat předstírání v podobě porozumění, ale není kdo by čemu rozuměl. Je to pouze předstírání, jevící se jako porozumění tomu, co je řečeno, a nic to neznamená. Stejně jako ty slova, nic to neznamená. Takže není potřeba rozumět tomu, co je řečeno, ale naslouchej rezonanci. Co s tebou rezonuje? Nikdo nemůže ničemu ve skutečnosti rozumět. Není kdo. Je to pouze předstírání, které nic neznamená. Je to všechno takové, jaké to je. Možná, že jsi slyšela v tvém životě příběh o Budhovi. Pán, který hledal smysl života, meditoval, seděl dlouhou dobu, až se stal osvícený. A nebo je tohle jenom příběh, tak jako každý jiný, a je to jenom energie, jevící se jako hledající energie, jevící se jako tělo Buddha, meditující, sedící tělo, jevící se jako příběh osvícení. Co s tebou rezonuje? Nejsou to snad všechno jenom příběhy, které se prostě jenom dějou. Jen tak. Nejsou reálné. Jsou naprosto nereálné. Protože ve skutečnosti i energie, která se jeví jako všechny ty příběhy, je jenom zdánlivá, jenom jevící se. Není ani ta. Protože ve skutečnosti to není nic. Je to nic. A nic je jenom takové, jaké to je. A nic dalšího to neznamená. Je to jenom nic. Všechny ty příběhy, ve kterém zdánlivě hraje někdo nějakou roli, jsou právě teď minulosti. Teď, pořád jsou minulostí. Zdánlivým děním, které probíhá a zároveň neprobíhá, protože již teď
už neprobíhá. Už neprobíhá. Už neprobíhá. Už neprobíhá. To, co je teď řečeno, je jenom to, co je řečeno. A nic to neznamená. Právě to probíhá, ale právě už to neprobíhá. Naprosto nepochopitelné. Neuchopitelné. Není, kdo by to chápal. Není potřeba cokoliv pochopit a čemukoliv rozumět. Přesto se pořád pochopení a rozumění objevuje, ale je to předstírání. Dobrou noc, děti.